Zdar pozemštění, tady je Jerin a já vás vítám u dalšího videa. Dneska ze hry Disassembly 3D. V této hře budeme rozebírat všechno možné a následně, když se nám to povede rozebrat úplně do nejmenších částiček, tak to budeme moc i odpálit. Je to velice zajímavá hra, nevím, jestli je to úplně pro všechny, ale čím začneme, co by mohlo být takový zajímavý. Takový hezký. Kolo to má každý doma. Skoro. No, většina lidí má doma kolo, tak zkusíme kolo. Sice ne, každý má tady celorámový odpružení, ale. Tak jako všichni víme, jak to asi vypadá. To vypadá, že to asi nebude úplně sranda to rozebrat. Je tady 81 dílů, ze kterých to kolo je složený. Samozřejmě normálně by to mělo asi ještě trošičku víc dílů, ale už takhle aspoň si budeme moct vyzkoušet, co zhruba tam je. A pak to odpálíme nějakou bombou. Tak, začneme. Ale tohle to nemůžeme, hele, můžeme vyndat. Ne, můžeme to posunout. Vohnout. Proč to nejde z toho vytentočkovat? Z druhé strany, ne. S tímhletím jde hejbat teďka, tak nic, tak si najdeme jinou věc, kterou bychom mohli vyndat. Co lanko? Lanko ne, tohle ne, s tímhle jde hejbat jenom. S tímhletím, no to budeme hejbat celým kolem, to nechcem, sakra, ono nám to teďka slítne na zem. Tak to jsme přesně nechtěli. Co sedačka, kde by se nám to dalo tak jako... Hele, tady to povolíme, tady to povolíme, sundáme, tak, hop, tak sundáme tady tu obýmku, možná, nebo ne, už to jde vyndat, jo, už to jde vyndat, super, jsme přesně chtěli, tak co, jde tohle to rozebrat, jo, tady je taky nějaký, taky tady je nějaký šroubečí číneček, počkej, to jako tady čumělo rovnou. Nebo kde to je, tyjo? Aha, to prostě propadlo sedlem, jo? To by mě zajímalo, jak to tam teda šroubovali borci. Že tohle to máme sundaný, pak tady to ještě nějak povindávat, co ty trubky z toho. Jo, takže tohle bych bral jako, že je asi rozebraný sedlo, co? No, to vypadá docela... A tohle není trubka, to je tyč, ježiš, tak s tím bych nechtěl jezdit, aby to by bylo pěkně těžký teda. Tak co, pustíme se dále, co dál bychom mohli, hele, zadní kolo možná, fik, jo, tady to ještě nemůžeme, co z druhé strany, když to, fik, jo, můžeme to vytáhnout, tak to hnedka vytáhneme, jo, takže, závitovou tyč sundáme, tak co to kolo, tohle nejde, proč to nejde? Jo, tady je ještě ta hadička k tomu, tak jestli ta by se nám povedla sundat třeba. Asi ne. Že když pohnem kolem, tak to vzadu nechce upadnout. Počkej, co to tady ještě je? Co to tadyhle je? No, to je přehazovačka. Co tohle, nešlo by to z toho? Jo, dobrý, takže sundáme řetěz. Jestli to půjde. Tak. Řetěz stále drží ve své původní poloze, což je velice zajímavé. To jsem nečekal, že takhle se to, že to takhle zůstane. No, co šlapky třeba, ty by taky možná šly sundat. Ale tady má, ne. Aha, není to tady. Jo, tady je to, to má matičku. Takže to celý vyndáme. Fíha. Celý to vyndáme. A ještě ta závitovka z toho jde taky vyndat, jo. Hezký. Tak, otočíme celý kolo. Celý to. My chceme, aby to spadlo na druhou stranu. Tak. Perfekto. No. Takže jak jsme to udělali? Tady jsme povolili tu matici. Je super. Nevyhodíme, vyndáme z toho tu tyčku. Dobrý, tak. Tak teď to kolo si někam posunem, ať se nám to tady neválí v tom bordelu.
co jsme tady povyhazovali. Tak. Tohle je teda voden daný. Jo, super. No. Ty jo, já jsem ho dokonce postavil, tak aby nes... Super. Tyhle ty hadičky, ty mě štvou. Ale co tohle kolo? Tohle odmontujem. Tohle odmontujem. Osu dáme. Co ty brzdy? Ty bys to... Ale jo, jo, tady jsou šroubky. Tak to jo. Kolo sundaný, ale pořád je to tady. Ta trubka je nějak chyce. A dobrý, dobrý, dobrý. Tak to, tohle to jsme se dostali úplně jinam. Takže můžeme sundat hadičku. Tak to je super. No, ne, jo, jo, tohle to jsou asi. Tak, hele, kolo. To. Jo, z toho sundáme. Plášť. A on to. Aha, on to není plášť, ona je to celá guma. Takže to dál rozebírat asi nebudem. Tak co tohle, to jde ještě nějak rozebrat dál, nebo? Nebo ne? Ještě nám zbývá 50 dílů. Tak to je ještě dobrý. Ale jo, tady jsou vlastně ty šroubky. Tak, tohle nějako ještě vyndat z toho. Tohle sunda, jo, pneušku z toho, kolo, vyndáme z toho nějak, tak to vytá, vyletíme s tím, no on tam vadí ten řetěz asi, nebo něco, něco tam vadí, co řetěz, ten nejde sundat ještě, ale možná když tohle vyndáme. Tohle fik pryč, dobrý. Tohle odhodíme pryč. Tohle hustý. Nejde to z toho sundat. No jasně, že to jde. Tady to ne, on to neměl žádnej. Dobře. Dobře. Dobře, dobře, milý bobře. Tak. Co tohle? To už by nám mohlo jít vyndat, ne? Z toho teďka. Tady je pořád ten řetěz seklej. V jedné pozici. To je nějaký úplně zatuhlej řetěz. Aha. To je... Jo, dobrý, řetěz máme, tak dobrý. To jsem rád, že se nám to povedlo se toho zbavit. Tak, co tohle, to jde vyndat už? Ne, ještě ne. Kolo. Ty pořád to nejde ještě. Co nám tam vadí? Jo, ono to... Nebo ne? Ježiš, když si představím, že tady je ještě 39 dílů, který máme nějak rozebrat. Co ty hadičky, trubičky? Tady jedna ještě drží. Jo, to jsou ty na přehazovačku. No. Tohle to s tím pořád... S tím mi nic nejde udělat. Tady musíme nějak odpojit od té přehazky. Jo, super, takže jedno kolečko fuč. Jo, tohle je dobrý. A proč tohle to tam furt drží, to nechápu. Kolo vyhodíme. Vypadni voce, jo, dobrý. Tak, tady máme na tom ještě nasunutou tu brzdu. Ten kotak. Tak tohle by snad... To vypadá, že už je to v celku nějak. Ne? Asi jo? Tak jo, dobře. Ale tady něco je fláknutý ještě. Tak to povolíme, tady je matička. Šroubek. Z druhé strany ukrem. Tak. Dáme to ven. Co tohle? To sundáme teď opět. Cajk. 33 dílů. Jo, tady to ještě můžeme povolit. Tak.
No, takže odpružený vidlice trošičku asi rozeberem. Nebo ne, to je z jednoho kusu. To mi neříkejte, že je to z jednoho kusu, já jsem čekal, že tohle budeme trošku nějako taky rozebírat. No tak dobře, tak dobře. Že kolo, to dáme pryč, aha, my to nevyndáme spod toho. Tak. Jo, aha, s tím můžeme točit. To je dobrý teda. A co s tím rámem teďka? Co z něho vypreparovat? Hadička nejde, druhá hadička nejde, tohle nejde, tohle nic. Počkat, tady by něco. Jo, hele. Super. Tady ještě něco. Jo, tady je šroubek. Ten bude mít matičku určitě. Jo. Matičku povolíme, šroubek vyhodíme, pružinu sundáme. Tak. Co ta pružina, ta nejde rozebrat? Asi ne? Mi řekněte, kde jsou ty všechny díly. Tak. Řídítka z toho sundáme. Jo, tohle půjde asi na druhou stranu. Takže to takhle vysunem. Co tohle? Pořád to nejde sundat. Tohle tu už je samostatně, ne? Hele, tady je ještě část, která by mohla jít pryč. Dobrý. Co tyhle hadičky? No, tak dobrý, ty jsme teda vyhodili, to jsem rád. 20 dílů ještě zbývá. Tohle nevím, jestli jako nějak rozebírat dál. Jo, tady jsou matičky, to já jsem si předtím nevšiml. Že je to tady takhle zamatičkováno. Jo, tady jsou všechny ty dílky. Já doufám, že jsem někde na něco nezapomněl, protože se obávám, že to pak, že to jen tak jako nenajdem, teda co bych zapomněl. Tak, co tohle? Fik. Tak počkat, tak to ještě nějak povotočíme. Počkat, není to tady nějako. Ty jo, ony, tady je šroubek. Takže tuhle krytku sundáme, tohle z toho vyhodíme. Odmontujeme, fik. Sundáme. No ale zbývají 4 díly nějaký. Do prčic. Takže co tadyhle? Tady to nejde ještě nějako rozbíti více. Ne, tady to nejde. Co jsme málo rozbili. Jo, hele, tady ještě v tom něco je schovanýho. Co to je? To je pěkný. Ještě jedna tady byla od těch brzd. Čeká, ne, tohle je něco jiného, ale stejně se do toho juknem. Tak asi ne. Co je tohle? To je šlapka. Hele, tady jsme ještě něco zapomněli sundat. Jo, a pak tady bude ten. A kde pak to jen je? Počkat, co je tohle? Aha, to nic. To taky nic. Ty tady někde ten. Jo, tady to je, tady to je. Super, skvělý. Hala, hala, hala. Jo, povedlo se. Sice to trvalo dlouho, ale povedlo se. A teďka můžeme použít už i bombu, takže to je úplně super. Že vememe bombu, tady se nám někde válí.
Ona si furt tak jakože hoří a hoří a hoří. Dáme na toto kolo, nějak položíme, chytře. A bum. Rozlítle se to na desítky kousků. Přesně tak, jak jsme to chtěli. Můžeme to kousek vrátit. Teda zastavit, vrátit nevím. Asi nemůžeme to vrátit. A můžeme to zrychlit, nebo zpomalit. No dobrý, tak to se nám povedlo, hezky, hezky se to ničí. Žádná část nezůstala v klidu. Tak, my můžeme se jít podívat. Teďka budeme rozebrat něco... Hard disk, na hard disk se podíváme. Ten má teda jenom 44 dílů, ale... Já nevím, jestli každý z vás třeba ví, jak takový hard disk vypadá. Měli bychom si zas někdy zahrát tu hru nastavení počítače, to jsem nehrál už strašně dlouho. A oni to nějak potunili, myslím, takže jo, na to se musím juknout. Jsem si vlastně teďka sám sobě dobře to připomněl. Tak co, je to ten... Počkat. On má... To není SATA ani. Co to tady má za konektory? No, asi je to... Buď jsou to nějaký starý, ale... No, to je jedno. Co tady píšou? Jo, jinak. To jsem třeba nevěděl, jo. Tady to CE. Ono se to strašně podobá. Ale... Když je to C a E a je to takhle daleko od sebe, že byste z toho Cčka mohli udělat kružnici, která končí někde tady. Takhle. Tak je to... Evropský certifikát, nějaký něco latinský, certifikáte Europass nebo něco takového. Jenže když je to blízko, když je to Cčko nacpaný úplně u toho, ale vypadá to úplně stejně, tak je to China Export, takže bacha na to, jo. Oni jsou ty Číňanci, to jsou mrchy. No nic. Takže koukáme se do hard disku. Pokud nevíte, co je hard disk, tak je to, na co si ukládáte filmy a hry a na čem máte... No i když teďka už to taky není pravda, spousta lidí to má třeba na SSDčkách, ale... Přece jenom mi přijde, že ty harddisky jsou takový spolehlivější, protože SSDčko, to mi říkal kamarád z fakulty informat... No, on vždycky byl takový hodně na počítače. Tak mi říkal, že ty SSDčka se opotřebovávají a prostě je normální, že během svého života snižujou svoji velikost dat, kterou obsahujou. No, jinak, co jsme to tady udělali? Hej, to jsou ty plotny, někdy bývá jedna, dvě, někdy tři. A tady tím se to na to zapisuje a promazává a čte a je to úplně superový. Tak co, můžeme tohle CDčko z toho sundat? Nemůžeme ještě. Budeme tady muset odmontovat všechno. Tak, tohle to odhodíme. Tak, tady vyšroubujeme šroubky. Ty jo, hezká deska. Tam je ze spoda nějaký šroub. To je dobře, že jsem se tam juknul, abych to tam pak někdy, bych pak nevěděl, co... Hele. Nějaký obvody. Můžem dát pryč. Tak. Co s tím a tím? Jak hodně to jde rozebrat? Aha. Ježíš, tady se nám to nějak trošičku... Oh, data. Data lítají vzduchem. Tak, hele, tady je... K další plotně se dostaneme. Možná někdy. Aha, to teďka nevyndáme, nevadí. Tak tohle to odšroubujeme. Fik. Tohle to odendáme, tu krytku. Tohle to vyndáme. Jak hodně to jde rozebrat. Hele, tam ještě něco, tam na tom ještě toho půjde rozebrat hodně, si myslím. Hele, jo, tady je ten šroub nějaký, co drží tu desku. Tak, co tady?
To nic, to tady jen tak jakože, nějak tak jakože je. Tak, co tady ten obvod? Ten jde ještě nějako, hele, jasný. Tohle z toho jde odecvaknout. Tak. Aha, tak s tímhle teda. S tímhle teda teďka nevím co. Jo, takže tohle odendáme. Sundáme z toho vršek, ale sakra, jak tady ten disk z toho vypreparujem. Dobře, tak to celý otočíme. Tady jsme to odšroubovali. Tady žádný už šroubky snad nejsou, ne? Dobře, tak to ještě chvilku necháme. Já se juknu tady. Tady na tu čtečku a zapisovačku. Jestli nejde nějako rozebrati trošičku. Vypadní obvode. Tak, co s tebou? Jo, jedno vode cvaknem. Tohle už nevypadá, že by ně... No i když... hele, tohle půjde sundat, jsou nějaký káblíky. To už vypadá, že to je jeden celek. A pak ještě devět kusů nějakých. Počkej, tak tohle to už vypadá, že to je celý tohle taky. Tohle taky vypadá, že... Počka, tam z toho možná půjdou sundat ty čipy, ne? Nepůjdou? Ale není to placatý, sakra. Čipky by taky mohly jít sundat, to, co tohle? Ne, to je všechno prostě jedno. Už spojený. Ne, to nevím. Co tohle? Tohle taky vypadá, že už jako víc asi nepůjde. No tady toto je prostě kryt. Nejde z toho sundat ta nálepka. Ne, asi ne. Tě, ale kde je tady ještě jako 9 dílů, mi řekněte. No a co s tímhle? Co je tohle? To nic. Fúha, tak co s tím? Tohle nejde odendat ještě? Jo, hele, to jde odendat. To už je asi jeden dílek. Ale tohle jde taky. Můžem sundat kroužek, super. Ha. Očroubujem. A proč tam není díra? Jak to, že pod tím šroubem nebyla díra? To je divné, to je velmi divné. Tak, hele, a zbývá nám ještě jeden nějaký kousek. No tak, jestli... Tohle to nejde sundat. Tohle to třeba, tohle to by mohlo jít sundat. Jo, tady. Co tyhle ty blbinky, ne, to taky nejde. Puuu. Čekat, tak já to tady takhle. Co tohle? Nic, nic. Ale všechno je zelený, všechno je označený. Že to už by z toho si nemělo nic jít. Čekat, tady je ještě. Ne, je to celý, je to celý. Jedna nějaká blbina. Zaklepem s tím trošku. Ne, já fakt nevím, to. Co je tohleto? No, nejdeš ještě rozebrat trošku. Puh, co to tok? To je taky jeden kus. Jeden a ten samej. Tohle to taky vypadá, že je to celý označený. Není tady ještě něco zajímavého v tom schovaného. Nevypadá to. A to je prostě disk.
No, tady taky je to v podstatě celý. Počkat, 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 počkat. Ne, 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 to nic. To je prostě na tom plošti. Plocha, ty vogane. Tak kde je ta věcička, co nám chybí ještě rozbombardovat? To musí být nějaká blbost úplná, úplná kravina, co tohle, nejdeš nějak rozebrat, rozdělit, podělit. Co tyhle ty, no, konektory, nic. No tohle to prostě deska, prostě deska, kdybych, já bych z toho chtěl sundat tu nálepku, ale nálepka z toho nejde sundat. Co tohle? Jsem tady někde něco nezabudol. Tohle mi připadá jako, že by se tam dalo snad něco ještě podělat, ale je prostě džuzna, nebo co to jako je? Ne, tak prostě nic, to nic, to prostě nic, to nejde. Mně prostě přijde, že tady na tom, ještě něco je. Ale já to nevidím. Co tady ten kroužek uprostřed? Nemá ještě ten váleček něco v sobě? Ty blaho, já fakt nevím, Co tohle? Tohle nejde nějak ještě rozebrati více? Ne, nejde. Co tohle? To je prostě jedna součást. Tady to je. A je to. A je to. Taková blbina. Tak jo, ještě jednou, ale jenom tam hodíme bombu a bude to. A bu. To teda bouchá docela zvláštně, jako i hardisčík. No, hezky, hezky se nám to povedlo. Jo, já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud o to bude zájem, tak ještě něco rozeberem. Jsou tam různé věci, helikoptéry a všechno možné. Já doufám, že se ještě někdy uvidíme. Takže když tak, můžete dát odběr, abyste o nic nepřišli. Nebo dejte like, nebo napište komentář, co si o tom myslíte, co byste změnili. A snad se uvidíme někdy příště. Tak zatím čus.